Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Sterak, který já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server Sofi.cz. V tomto videu se podíváme na hru The Ball. Tato hra už je trošku starší, ale dříve měla dost drtivý dopad na celou herní scénu. Takto nenápadnou hru nikdo nečekal. Nečekal, že může být tak evidentně dobrá. Já jsem hru ještě nehrál, já prakticky moc nevím, o či jde. Avšak tuto hru jsme zakoupili v balíčku Be Mine, jestli si vybavuju dobře celé jméno. Samozřejmě odkaz je v popisu videa. Pokud máte zájem si tento balíček nezávislých her koupit, rozhodně tak učiňte, podpoříte tak nezávislé vývojáře a koupíte si několik velmi kvalitních her, jako je třeba tato za velmi nízkou cenu. Funguje to stejně jako třeba Humble Indie Bundle nebo Indie Royal. Prakticky zaplatíte jakousi danou částku z velké části, co závisí na vás, a tím dostanete hry, což je fajn. Všechny hry jsou samozřejmě na Steam, dostanete klíče na Steam a můžete hrát, což je rozhodně fajn. Nyní my se podíváme na to, co nám tady vlastně nabízí hra, kampaň, přežití, achievementy, nastavení a exit. Ten nebudeme mačkat, dáme si kampaň. Wow, probuch. Dobrá tedy, toto berme jakožto první pohled na tuto hru, protože já sám moc nevím, co od této hry mám očekávat. Doufujeme, že bude natolik dobrá, že mě zabaví, já ve hře pokročím offscreen a poté ukážu jakýsi komplexní pohled na to, co ta hra nabízí. Pico del Miedo, 1940. Dobrá tedy, takže evidentně v Mexiku mají horu, která vypadá hodně zajímavě, hodně velká tma. Bych nejel, kdyby bylo na mě, ale evidentně na mě není. Říkající intro. Perfektní. Jo, fajn, takže já jsem byl jeden z těch... Spadl? Listen, the crane broke down. We have to fly in a replacement. And that will take some time. Jo. Go on and explore the area. We'll meet up with you later. Co? Ne? V pohodě, já jsem spadl do pekelné díry asi tak 20 metrů. Nestarejte se o mě, kopejte si dál, já prostě půjdu tady tímto podzemním komplexem hrůzy a strachu a najdu cestu nahoru. Jo, fajn. Skvělý nápad, hlavní hrdino, já. Tak, co tu je? Lano. A... nic víc, to je dobré, to je fajn. Tak, nenápadný střih na snížení grafiky, protože se mi zdálo, že se mi to tak trošku seká, což by nemělo. A já chci, ať je to lehce plynulejší. Dobrá tedy, takže jsme někdo. Fajn, mám tak trošku hruzu spadání do neznámých prostorů. Fajn, nezdal jsem mi, že jsem nějaký malý, já jsem dřepěl. Ne, dřepěl. Jsem vážně nějaký malý. Dobrá tedy, takže jsme spadli. Dalších 20 metrů a stále jsem v pořádku. Hezké. A mám moc hezký britský přízvuk. To je hlavní plus. Dobře, zmáčknu háčko a budu mít pomoc, nechci, děkuju. Pomoc mi měli vhodit ti šašci tam nahoře, lano a hotovo. Fajn, takže jsme, ach bože můj, Aztekové a houby. Nemůžu si to kopí, já se chci bránit. To kopí je průchodné, to kopí je nehmotné, já jsem právě v kopí, no fajn, tak tohle kopí nechci. Nic víc, perfektní. A? Co je tohle? Proboha. Jo, takže tohle je ta legendární pistole, která je nějak moc velká. A prakticky Bůh ví, co to dělá. Evidentně. Au, pozor, už to svítí. Že tahle zbraň evidentně nebude střílet, ale bude sloužit k posunování toho balónu nebo z toho míče, té koule, kterou my vlastně dostaneme. A však nyní. Co to jsou za ukazatele, Hergo? To je jakýsi kompas. Tak. Aha! Takže to je vlastně jakési pneumatické kladivo. Pneumatické majské kladivo, no perfektní. Majové nejen, že předpověděli konec světa, ale mají pneumatické kladivo s lepkou. Pohodě. Mě by zajímalo, jak dlouho to bylo opuštěné a jak udělali, že to stále funguje. A taky mě zajímalo, na jakém principu proboha fungují tyhle ozubené kola. A hlavně jak to, že se točí tohle. To se ani nedotkne. Nebudem se zabírat detaily. Čili jsou na zemi štíty. Nemůžu je nějak odstřelit. Ale musím říct, že mám hezké boty, protože mám hezké otisky, no to je hlavní. Peníze. No já si myslím, že jsem přišel zbohatnout, takže proč já neberu tyhle peníze. Nevím, čudlík, mám na něho skočit? Jo, to nebyl čudlík.
Tato hra má být jakousi logickou hříčkou, můžeme ji trošku přirovnat ke hře Portal, protože tam prakticky taky nemáme zbraň a... Máme jakousi zbraň, ale nezabijíme. Aspoň ne úmyslně. Na něco jsem šlápl. A už na to nemusím ani stát. Fajn. Že evidentně se mi otvírá jakési brána. Ti Majové byli hodně drsní. Nebo... Já nevím, co se to děje. Kde jsem to skončil a proč. A! Balonek. Taky nesmrtelný. Pád nám evidentně neškodí. Tak fajn, tohle je můj balon. Můj balon. A mám ho rád. Pravým tlačítkem ho přitáhnu, jestli to chápu dobře. Ano. On se stal průhledným. Jo, jenom pro mě, abych viděl, kam jdu. A levým tlačítkem ho odpálím. Stoj! Kam jdeš? To bys moc rád, co? Co je tohle? To je něco? Mám to zmáčknout? Zkusme to zmáčknout balónem. Tak ne. Pojď! Tak, otázka zní, jak budeme říkat balónu. Ferda, to je takové univerzální jméno, už jsme tak pojmenovali několik, tak ten balón bude Ferda. Fajn, ale... Kam to jdu? Čudlík, pozor, čudlík. Položíme sem balón. Aha, takže kdybych já tam položil cokoliv jiného, tak... Tak nic, ale jenom balón. Aha, fajn. Ne! To bylo těsně. Musím zmačknout balón čudlíky, aby jsem zvednul... Fajn. Ne, ne! K noze. Tak, balón je na dobré pozici. Aha. A to je málo, tam neskočím, co jsem Spider-Man, anebo... Já jsem spadl, sakra. Pavučiny. Ježiši, fuj! Po obrazovce mi lítají pavouci. Hnus. Já vím jak, aha, já musím balón dostat na druhou stranu, ne sebe. Tudíž, vezmeme si tento obrovský balón. Se kterými se velmi špatně hrál fotbal. Možná jednou v životě byste si kopli a už víckrát ne. A teďka ho odpálíme. Jo. No tak nějak. Tak nějak to plánuju, ale ne zrovna ideálně. Chce to trošku více. Můžu držet právě i levé tlačítko zároveň? Ne, moment, já to musím více nasměrovat. Tak, zůstaň. Teď to nabiju a odpálím tak, jak nikdy. Tak. A pal! No, tak v rámci možností. Vždyc. Pozor. Ježišmarja, tohle mi nikdo neřekl, že je tady druhý čudlík. Aha, takže teďka mám překonat mnohem menší překážku. A vzhledem k tomu, že jsem málem překonal tu velkou překážku, berme to jako obrovský úspěch. Takže teďka už to bude úplná hračka. Teďka prakticky musím jenom vystřelit svůj balón. Tak, hodný balón. A leď! Ne! Herkot. Dobrá tedy, zkusíme to ještě jednou. Vzal z čeho ten balon je, nebo co je ta, co jsem to zebral za pistoli a jak lehko vážně, já jsem odvážný, já bych to třeba neudělal, kdyby bylo na mě. Já bych se na ten balon vykašlal, tu pistoli bych tam nechal, vzal bych si to neprůstřel na kopii a byl by klid. Tak to ne, odmítám uvěřit tomu, co proč se tohle děje? Zůstaň tam. Oh, bože, teď jsem to trefil. Věnitě ne. Dobrá, tedy zkusíme to ještě jednou. Víme, že naposled. Pro dobro všech. A dost. Teď jsem se trefil. Proč to nef... Aha, to musím zmáčknout já. Že největší idiot jsem tady já. Fajn, kam teď? Dobrý, takže tohle mi vlastně sloužilo jenom... Aha, fajn, balone, noze, ferdo, promiň. Tak, spadni na mě, to bylo nepříjemné a trošku hrubé od tebe, ale nevadí. Tak, můj milý balónku. Jdeš napřed. Checkpoint. Fajn, takže mám životy. No ale evidentně pád mě nebolí. Pád je něco, co já absolutně bojkotuju. To je značka Google Chrome. Nenápadná reklama, kdyby náhodou posledoval někdo z Google a chtěl zasponzorovat, tak se mu to právě povedlo. Stačí poslat peníze nebo něcokoliv jiného, zlato nebo princeznu, která umí dobře péct koláče. Tak jsem k dispozici. Žádný drak nejsem. Středověký drak, no to všechno ten popis teda absolutně vystěhovat, co je proba s tímhle. Aha, to je jako symbol zničitelné. Co je? Co to je za nosáka? Když se na mě vyskočí a kousne mě. Přítel, mám obrovskou pistoli s lepkou, ale... A! Ne, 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 ne!
já jsem zabil obličku. A ona byla Míru milovna. Promiň. A co? Nebyla hnusná. Takže, májové, chrom, hodinky, bůh ví co, no proti, vůbec nevím, co to znamená. Dobrá tedy, takže zkusíme prorazit tyhle dveře. Jde. Fajn. Vůbec nevím, jestli jdu dobře, nebo špatně, nebo jestli jsem měl zabít opičku, nebo ne. Ale byla nějaká červená, černá, co to bylo? Magnet? Májové měli magnety? Ale vzhledem k tomu, že Majové měli obrovské balony a obrovskou pistoli, tak bych se nedělal. Vypne to ten magnet? Jo, fajn. Takové jednoduché zatím, nic těžkého, jsem zvědavý, co to nabídne dále. Tak. Běž, běž. Někdy nějaký tajný pohled do zákulisí? Pardon, ty si mě snažíš zabít? Já jsem zabil další opičku? Bože, já jsem zrůda. Oh, co to bylo? To bylo? Nic. Aha, já jsem rozbil tu vázu. Fuj, to mě vyděsilo. Okej, okay, co to je? To mám vyskakat? Zůstaň tam, zůstaň tady. Zůstaň hodný, Ferda. Hop, hop. Jo, těsně vedle. Zkusíme to ještě jednou, tak. Tak, mám šanci vyskočit, ale jo, mám. Ano. Pojď, Ferdo, jsi první, ty jsi silnější. Ne, tlustší, silný. Pozor, Ferdo. Ferdo, pojď sem. Máme tady ještě něco společně na práci. Co je tohle? Ty výtah? S logem Team Fortress? Ne, já chci Ferdo, bez něho jsem zranitelný. Ne, dobrý, žádná opička. Čulík. A pozor, tam je co, je to mám přeskákat? Nesnáším skákání. Fail. Bože můj, mohlo to dopadnout hůř? Tak prakticky mohlo. No nemohlo, to je to nejhorší, co se mohlo prakticky stát. Tak jo, zkusme to ještě jednou. Tak jo, hop. Dobrý. Hop. Chci zlatou hlavu. Tak, našel jsem tajemství. Jo, Máju, kteří měli svítící čudlíky, zbraně, koule, výtahy a magnety. Byli drsní. Se nedivím, že předpověděli budoucnost, že skončí svět. No ale moc hezčí nebyli, jakože nic moc, no. Barda. Čas, aby jsme šli. Aha. Propadne se nic, fajn. Co je to? Oh! By tě napadlo spadnout? Barda na ostny? Ty si tady chceš zabít? Co ty si za emuše? Počkat, ale ty asi tam musíš spadnout, jo, tebe to nic neudělá. Tak, a já... Ne! Ale jo, berme to jako úspěch. Málem jsem umřel, Ferdo, by nebylo fajn, ty mě musíš chránit. Ale chytrý, Ferda. Neskutečně bystrý. A, opičky! Smrt všem opičkám. Když spojím tyhle dva čudlíky, aha. Tak. Otevřu dveře. Jo, ale nejdřív musím udělat jednu věc a to je osobní pomsta proti opičkám. Ne, oni na mě budou útočit? Počkat, já si myslím, že to nenapadne. Přicházíme v míru. Ne, ona je, to je ninja opička, ona chce utéct. Svému osudu neutečeš. A mojí kouli taky ne. Asi vrou. Kde je? Ona se umí teleportovat. Houston, máme tady obrovský problém, kdy proti nám stojí opičky, které se umí teleportovat. Jdeme dál. Tady? Ano, tady. Fajn. Bože můj, co je zase tohle? Aha! Tam musím jednoduše poslat kouly. Tato hra běží na Unreal Engineu. Musím říct, že odvedli poměrně hezkou práci. Co to bylo? Co se to děje? Já tu nejsem, si nevšímejte. Co se to právě stalo? Jak mám udělat? Co mám teďka? Kde jsem ztratil? Proč nemám Ferdu? Ferdo, já tě mám hrát. Fajn, přišel jsem o Ferdu. Tady musí být něco, co jsem... Co znamená ta lepka? Ty jsem si ji dříve nevšiml. Moment, já musím najít cestu, jak se zachráním Ferdu. Tady? Další lepka, Ferdo! Tak jsme opět spolu.
Láva, jo. To jako mám přejet na Ferdu, jo? Zajímavé. Proč je všude značka Cool Chrome? Aha, je. Nezoříš mi, že ne? No, ale zořím já! Kaprčic, aj, to nebylo zrovna to nejlepší, to jsem v tuhle situaci mohl evidentně udělat. Dobře. Kde to jsme? Tady? To je za trest, ale proč já to můžu přejít, co já tady zkouším. Tak. Tady ty checkpointy, já to uložit? Nedá. Ne, spal Ferda. Tak hezky, pojď maličky. Ještě to už je otevřené, aha! Počkej. Ono to není, ono se to nerestartuje, my se objevíme znovu jenom. Aha, takže my jsme nesmrtelní. Nevím jak. Dobře, otázka zní, jak se dostaneme, jak Ferdu dostaneme tam, kam ho máme dostat. Co bych tě zkusil, Ferdo? Co říkáš? Co? Ne? Tak ne. Nemáme, tak to nemůžeme udělat takhle, to musíme udělat jinak. Musím udělat tak, že ho trefím odsud rovnou. No tak to bylo teda, to byl energie v tom. A jak tě teďka mám zase dostat zpátky, když tady tenhle trám. Tak, nespadnou do lávy. Všude příliš mnoho lávy. Zase se něco sune. Už zajímalo, proč někdo udělal něco takového. Co se stalo? Kam jsem to dostal, Ferdu? Jsem, a. Tak, že to obejdeme a myslím, že se tak vyhneme. Ne! Pro, ne! Nevadí, aspoň nemusíme procházet celé znova. Počkej, Ferdo. Nespěchej, já chápu, že už se těšíš domů. Ještě okoupu ve tvojí obrovské bronzové vaně. Ale dneska ne. Moment, kam teď? Aha, už to máme to, takže i Ferda přijde. A nebo ne? Už to tak bylo od začátku? Čudlík. A jdeme dál. Teda asi. Čo můj. Umístěte balon na konec chodby a zmačkejte E. Oh. Promiň. Ferda, odpusť. Tak to mě zajímá, jak tohle funguje teda. To mě zajímá, jak to teda funguje. Když on se otáčí ten balon, kdyby se sunul dobře, ale on se otáčí. Takže tímhle ho co je tohle za... Tak ti máme byli teda úplně drsní. Ferda. Ferda má velkou sílu. Běž napřed. Prozkoumejte. Pozor, pozor. Co to byla? Kostka. Kostka z portálu. Kostku mám dostat asi tady, že? Počká, než vyzničíme ty zdi. Vedle. Ještě jednou se netrefím a už to bude žalostné. Tak fajn, co je tohle? Elektřina? Ti majové byli teda hodně drsní, to mi hodně naděje by se neřekl nikdo. Co je to? Další kostka? Ano. Další kostka. Jak ji odsud mám asi dostat? Aha, takhle. Proč nechceš jít dál? Ta kostka je nějaká divná. Musím si to asi obejít, jestli to chápu dobře. Moment. Děláme to jinak. Nejdříve umístíme tady tuhle tady a uvidíme, co tím získáme. Tak. Bože můj. Já jsem ji tam umístil špatně. Nebo ne? Nebo jo? Uvidíme za malou chvíli. Doufám, že ne. Vstaň. Co je to? Je to voda? Nebo větrák, nebo... Já můžu lítat, já jsem si... Aha! Tak to vůbec není dobré.
A tak celkem jo. Takže Aztékové měli výtahy, zvláštní kostky, obrovské zbraně, obrovské koule, elektřinu, antigravitační pole. Co oni neměli? Oni byli úplně drsní. Kde si, kde jim konec? To mě opravdu zajímalo. Tak. Tak, nejdřív jednu, dobře. Tak. Dáme ji třeba tady, uvidíme, jestli docílíme jiného efektu. Jo, takže ono, řekněme, že jsou ty kostky dobře. Fuj, já jsem se lekl. To už mi nedělej, frdíku. Ne! Zlá kostka útočí. Dobrá, tady když musíme dostat tady tohle pryč, protože jinak se... Aha. Ferdo, ty jeden roztomilej hnusáku, ty se tam snažíš vlézt? To je ale tupec. Ferdo, ty si tam nevejdeš, ty si koule. Musí být kostka, já vím, je to těžké pochopit, no. Jako některé životní situace jsou vážně kruté. Pojď chlape, dáme si kakao. A bude všecko naprostém pořádku. Ferda se věnitě snaží trošku zapojit, ale... Ne. Nemůže. Tak, ještě tu jednu, kde? Nemůže tady ještě jedna, protože tam ta jedna se mi nějak zasekla. Aha, ne, to je to tež. Dobře, takže musím vyndat tam tu kostku, kterou jsem tak žalostně ztratil, nebo se zaseknul. Uiii. Ferda. Ferda je frajer, no a teďka... Už to prostě... Jak to asi mám dělat? Jak si dřepnu? Shift. Aaaa. Mnohem lepší. Tak. Třeba to je jejich nějaký ekvivalent Rubikovy kostky, těžko říct. Kde mi ještě jedna chybí? Tamhle. Takové pneumatické kladivo, proboha. Tak, hotovo. Nespadne na mě strop, že ne? Co se stalo? Aha, tady. Utíkej, Ferdo, prozkoumej tady tuto místnost. On buhví. Co to? Kam? Ferdo, stůj! Ferdo, a ti ani nenapadne. Co se zdejchnu? Co? Ferda. Neviditelná zeď? Jako, neviditelná zeď, co budu dělat? Ty zvuky se mi ani trochu nelíbí. Ferdu. Ne! Proč mě furt někdo háže? Ferdo. Ne, já musím vypnout, aha, asi tímhle čudíkem, jestli chápu dobře. Kde? Jsem se nedefil. Jo. Jen pojď. Chlape. Víš co, Ferdo, můžeš jít napřed a rozrast ty dveře, co říkáš? Oh. Tak to je špatné. To je hodně špatné, tady někdo rozdělal oheň. Do háje, kdo to byl? Takže budou mají nepřátelé, jupí. Fajn, to se máme na co těšit. Konec levelu. Zabralo mi to 23 minut 30 vteřin, zabil jsem 0 příšer. Tch, neviděli ty opičky, které jsem všechny sundal? No a já myslím, že jakož to taková jakási komplexní ukázka prvních dojmů z této hry by to stačilo. Co to bylo za písmena? By to bohatě stačilo, takže my se jenom tak lehce podíváme, co nás bude čekat v další části. Neříkám, že to bude další část videa. Co to bylo? Tady mi někdo říkal, chci ho zabít. To jsem slyšel. Zas. Je tady ta opička. Ježišimare, oni mi tak štlou. No sem. Bíny červe. Tak, a je po opičce. Kéž by to tak bylo tak jednoduché i v sobotu ráno. Takže dámy a pánové, pokud se toto video líbilo, určitě nezapomeňte like, no pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nás nezapomeňte odebírat, nebo se podívat na náš YouTube kanál, Facebook či fórum, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.